Ve čtvrtek 17. května dorazil na nádraží v našem městě protidrogový vlak. Tento vlak se objevil poprvé v roce 2006. Ve vlaku je pro děti připraveno několik multimediálních sálů, pomocí kterých je vyprávěn příběh několika mladých lidí. Děti tak vidí příběh mladíka a dívky, kteří se od legálních drog, jako jsou cigarety a alkohol, postupně dostanou až k nelegálním tvrdým drogám. Zatímco dívce se podaří závislosti zbavit, mladík se předávkuje a zemře. Promítání hlavního příběhu na plátnech je prokládáno několika scénami. Poté, co skupina kamarádů nasedne do auta s opilým řidičem a srazí motorkáře, se například zvedne plátno a návštěvníci uvidí reálné nabourané auto a pod ním motorku. Podobně jsou připraveny i místnosti vypadající jako vězení, bar, výslechová místnost nebo drogové doupě. Části vlaku jsou navíc navrženy jako vnitřek lidského těla, které drogy postupně ničí. Majitelé na výrobu cigaret a alkoholu zaměstnávají ty nejchytřejší lidi na světě za jediným cílem, jakým byste řekli? Prodávat. Přesně tak, prodávat. Vymyslet takovou reklamu, která jim přinese co největší zisk. Jirko, ty jsi ho zabil! Hlášení o nehodě osobního vozu s motocyklem. Řidič motorky bez známek života a hodně kouřečky. Lidé přivají lehké. Tomu z motorky už nikdo nepomůže. Děti naložte a vezme mi na pozorování. Jo, a řidiče určitě na krev. Je tam alkohol. Následkem smrti v jednočinném souběhu s paragrafem 201 trestního zákona ohrožení pod vlivem návykové látky trestu odnětí svobody na 4 roky nepodmíněně. Pro výkon trestu se odsouzení zařazuje do druhé náhradní skupiny. Tak viděli jste v tom filmu, že apelovali na nějakou tu svobodu, že ztratí partnerku, tak se jí zeptat. Je to něco, co v reálu není, ale my to vidíme prostě ve světě okolo sebe. Jako vidíme tady ten kabát, tak stejně tak oni jsou schopni vidět tak jako jiné věci.